jednou, protože jsem měla špatný program. Stůjte. Sršeň žere v čelu. Stůjte, vy dva tam, pane. Tak se drží za tu jednu nohu, že? Jo, jednou nohu se jenom drží a žere a v čelu tady požije. No, a ona spíchne. A tam má drapek, že nějaký? On se rozčíví a půjde na po nás. Ty jo, usadla, počkej. Tato. Jak hltá normálně, to je vidět krásně. Nedej mi to. Ty jo, to jsou zaběry. Mě vyžírá. Takže se otočí, otočí. Já mám málo. Dobré, hodně.